O tanku obecně. Když německá vojska v červnu 1941 vtrhla do Sovětského svazu, narazila záhy na nečekané protivníky. Velmi vyspělé střední tanky T-34. Tyto stroje svým pancéřováním a palebnou silou překonávaly všechny nasazené německé tanky. Velení německé armády si velmi rychle uvědomilo závažnost situace a začalo konat. Urychlené přezbrojení stávajících tanků Panzer III a Panzer IV silnějšími kanóny sice pomohlo Němcům z nejhoršího, ale z dlouhodobého hlediska si východní fronta žádala mnohem zásadnější kroky. Bylo třeba vyvinout zcela nový typ tanku, který by dokázal poměr sil na východě zvrátit ve prospěch Wehrmachtu. Probíhající vývoj nového standardního tanku, na kterém v té době již pracovaly firmy Krupp, Mann a Daimler-Benz pod označením VK2001, respektive VK2401, byl zastaven s tím, že jde o příliš slabý stroj. Zmíněné tři firmy měly začít pracovat na novém, silněji vyzbrojeném a silněji pancéřovaném tanku hmotnostní kategorie 30 až 35 tun. Projekt dostal označení VK3002. Vedle toho byl u firmy Rheinmetall Borsig objednán vývoj nového tankového kanónu, schopného na vzdálenost 1 km zdolat pancíř o síle 140 mm. Rheinmetall Borsig měl vedle kanónu navrhnout také celou tankovou věž, která by mohla být instalována na trup, jež vzejde z projektu VK3002. V té době byla rovněž ustavena zvláštní komise, která měla za úkol identifikovat a popsat vlastnosti ruského T-34, ve kterých spočíval jeho kvalitativní náskok před německými stroji. V listopadu 1941 odjeli členové této komise na východní frontu, kde dostali možnost důkladně prostudovat ukořistěné nepřátelské tanky a prodiskutovat jejich kvality přímo s velitelem 2. tankové armády, generálplukovníkem Heinzem Guderianem. Na základě svých zjištění popsala Panzerkommission 4 základní vlastnosti ruského stroje, které považovala za jeho hlavní výhody. Předně to byl skloněný pancíř prakticky na všech částech tanku, zejména ale na čelní stěně jeho trupu. Ostrý sklon zvyšoval odolnost pancíře při jeho nezměněné absolutní tloušťce. Dopadající střely měly navíc na skloněném pancíři mnohem vyšší tendenci k odražení se nebo ke sklouznutí. Další klíčovou vlastností bylo použití širokých pásů. Široké pásy dokázaly lépe rozložit hmotnost tanku a ten pak snadněji zvládal průjezd měkkým terénem. Sovětští konstruktéři dobře věděli, jaká je hustota a kvalita silnic v jejich rodné zemi a svůj tank proto dobře připravili na zdolávání bahnitého terénu. T-34 byl tady obut do pásů o šířce 550 mm, zatímco hlavní německé tanky Panzer III a Panzer IV měly pásy o šířce pouze 360, 380 nebo 400 mm podle konkrétní verze. Třetí popsanou výhodou sovětského obrněnce byl jeho kanón ráže 76,2 mm. Když Němci před válkou budovali nové tankové vojsko, rozhodli se nestavět jeden univerzální typ, ale rozdělili bojové úlohy mezi dva stěžejní tanky, PZKPFV3 a PZKPFV4. Lehčí Panzer III měl ničit nepřátelské tanky a jiné obrněnce, zatímco Panzer IV mu měl čistit cestu od nepřátelského dělostřelectva, menších opevnění a také pěchoty. A tomuto rozdělení rolí odpovídala i výzbroj německých tanků. Panzer III nesl kanón ráže 50 mm, starší verze pouze 37 mm, který byl sice rozumně účinný při probíjení pancíře nepřátelských tanků, jeho malá ráže však omezovala ničivou sílu proti měkkým cílům. Kanón ráže 75 mm, kterým byl vyzbrojen Panzer IV, měl zase krátkou hlaveň a díky tomu také nízkou úsťovou rychlost střel, což zásadně omezovalo jeho schopnost probíjet pancéřování protivníka. Ruský T-34 v sobě naopak kombinoval obojí. Jeho kanón ráže 76,2 mm s hlavní o délce 30,5 násobku ráže zvládal jak ničení pěchoty a jiných nepancéřovaných cílů, tak likvidaci tanků.
Poslední z klíčových vlastností sovětského stroje bylo použití silného dieselového motoru. To mělo vlastně hned několik výhod. Nafta byla ve srovnání s benzínem podstatně méně hořlavá a riziko požáru tanku po zásahu nádrží bylo tedy velmi nízké. Ještě důležitější byla nižší spotřeba a tím pádem větší akční rádius tanku. Diesel typu V2 použitý v T-34 dával výkon až 500 koní, zatímco německé tanky Panzer III a Panzer IV měly motory o výkonu pouhých 300 koní. Je sice pravdou, že T-34 byl těžší než oba německé typy, ale jeho poměr výkonu ku hmotnosti byl pořád zdaleka nejlepší ze všech tří srovnávaných tanků. Německý zbrojní úřad Waffenamt zpracoval poznatky odborné komise do kontraktu na vývoj nového tanku s projektovým označením VK-3002. Kontrakt byl uzavřen 25. listopadu 1941, a to se společnostmi Daimler-Benz a MAN, Maschinenfabrik Augsburg-Nürnberg. Firma Krupp, která dříve pracovala na ukončeném projektu VK-2001, se prý sama rozhodla, že se nástupnického projektu VK-3002 nebude účastnit. Armádní zadání požadovalo tank s motorem o výkonu 650 až 700 koní, se skloněným pancířem o síle 60 mm na čelní straně trupu a 40 mm na bocích. Bojová hmotnost se měla pohybovat okolo 30 až 35 tun a tank měl dokázat vyvinout rychlost až 55 km za hodinu. Kanon i bojovou věž pro nový stroj měla vyvinout firma Rheinmetall Borsig, jak bylo uvedeno již dříve. V lednu 1942 představili MAN i Daimler-Benz dřevěné modely svých návrhů. Design firmy Daimler-Benz se inspiraci ruským tankem T-34 vůbec nesnažil nějak maskovat. Jejich stroj měl mít dieselový motor, hnací kola vzadu a převodovku spolu s motorem v zadní části trupu. Bojová věž tedy byla posunuta do přední části trupu, stejně jako u T-34. Pojezdová kola měla být odpružena pomocí listových pružin. Firma MAN se naproti tomu mnohem víc držela tradiční německé konstrukční školy. Jejich stroj měl převodovku v přední části trupu, spojenou s motorem pomocí hřídele pod podlahou kabiny. Hnací kola byla tedy umístěna vpředu a bojová věž zhruba uprostřed délky trupu. Pojezdová kola byla odpružena torzními tyčemi. V květnu 1942 předložili obě společnosti finální technickou dokumentaci svých návrhů. Hitlerovi, který se o postup vývojových prací rovněž zajímal, se z jakéhosi důvodu více zamlouval návrh firmy Daimler-Benz. Na zbrojní úřad naopak více zapůsobil tank firmy MAN. Hodnotící komise se pustila do důkladného zkoumání obou návrhů. Můžeme asi rovnou prozradit, že vítězem se nakonec stal design firmy MAN. Občas se lze dočíst, že důvodem této volby byla až přílišná podobnost návrhu firmy Daimler-Benz s ruským T-34. To je však neodpustitelné zjednodušení. Členové hodnotící komise si byli vědomi, jak závažné by byly dopady jejich nesprávného rozhodnutí. Vojáci na frontě čekali na nový tank jako na smilování a oba návrhy proto podrobili vyčerpávající analýze. Zvažovali dokonce i takové niance jako snadnost či obtížnost vyproštění zraněného člena posádky z interiéru tanku. V tomto kritériu mimochodem zvítězil VK-3002M, u kterého měli řidič i radista nástupní průlezy přímo nad sebou. Oba návrhy splňovaly základní požadavky, jako byla síla pancéřování nebo maximální rychlost. Nádrže VK-3002DB pojmuly 550 litrů paliva, u VK-3002M to bylo 750 litrů, ale při použití benzínového motoru měl MAN zase vyšší spotřebu. Daimler-Benz použil k odpružení pojezdových kol svého stroje listové pružiny, které umístil vně trupu. To sice usnadňovalo servisní přístup k nim, ale pružiny zabíraly na bocích trupu místo, které bylo třeba někde jinde ušetřit. Trup tanku Daimler-Benz byl proto o 100 mm užší než trup tanku MAN a k tomu měl ještě o 120 mm užší pásy. Kvůli užším pásům byl měrný tlak na půdu u VK-3002DB o dost vyšší než u jeho konkurenta. Pojezdová kola byla menšího průměru a doplňovaly je tři vratké kladky, které podpíraly horní část pásu.
Vedle této varianty zpracoval Daimler-Benz ještě alternativní verzi podvozku s velkými pojezdovými koly, která se vzájemně překrývala, stejně jako u konkurenčního Manu. Tato verze se stala všeobecně známou díky fotografiím dřevěného modelu VK3002DB, její prototyp však pravděpodobně nebyl vůbec postaven. Fotograficky je naopak zdokumentován prototyp s vratnými kladkami. Jeho torzo je zachyceno na několika fotografiích pořízených americkými vojáky v dobité berlínské továrně Daimler-Benz. Mann si k odpružení kol svého stroje vybral torzní tyče, a to dokonce dvojitého provedení. Torzní tyče nepřinášely žádné nároky na dodatečný prostor co do šířky tanku, za to však zabíraly místo na dně podvozkové vany. Podlaha kabiny musela být tedy umístěna až nad soustavou tyčí a VK3002M byl proto celkově o 195 mm vyšší než VK3002DB. Torzní tyče v kombinaci s pojezdovými koly velkého průměru umožňovaly podstatně větší zdvih kol než listové pružiny. Na základě analýzy prvních návrhů obou firem vydal zbrojní úřad dne 3. února 1942 upřesněné technické zadání pro nový tank a rozhodl, že obě zapojené firmy mají dále pokračovat ve vývojových pracích, včetně zahájení stavby prototypů. Projekt firmy Daimler-Benz byl veden jako VK3002DB, projekt firmy Mann pak jako VK3002M. Firma Mann nějakou dobu také zvažovala použití dieselového motoru, ale nakonec se rozhodla pro benzínový 12-válec Maybach HL210, který firma Maybach Motorwerke uvedla do výroby v únoru 1942. Převodovka byla u tanku firmy Mann umístěna v přední části trupu mezi řidičem a radistou. Převodovka tak zabírala nemalý kus vnitřního prostoru kabiny. K tomu zde ještě musela být hřídel, umístěná na podlaze kabiny, která propojovala převodovku s motorem v zádi trupu. V tomto směru na tom byl tank firmy Daimler-Benz lépe, protože jeho převodovka byla uložena v zádi. Uvnitř kabiny VK3002DB bylo tedy více volného místa, zejména v přední části, kde seděli řidič a radista, i když podlahová plocha kabiny byla u Daimleru o něco menší než u Manu. V kabině bez převodovky bylo také méně hluku a méně zápachu. Na druhou stranu umístění převodovky v zádi trupu znamenalo nutnost poměrně složitého systému táhel, které spojovaly převodovku s řadící pákou řidiče v přední části vozu. Jedním z armádních požadavků byla také schopnost hlubokého brodění vodou. Návrh firmy Daimler-Benz počítal s utěsněním všech vzduchových průduchů v motorové sekci před najetím do vody. To bylo možné provést pouze zvenku, takže posádka musela před broděním zastavit, vysednout a udělat, co je třeba. Dieselový motor VK3002DB byl však chlazený vzduchem, takže po utěsnění průduchů zcela ztratil chlazení. Dalo se proto očekávat, že nejvýš po 10 minutách jízdy s uzavřenými průduchy dojde k přehrátí motoru. Mann, jehož návrh pracoval s vodou chlazeným motorem, vyřešil problém jednoduše. Motorový prostor rozdělil na uprostřed umístěnou sekci se samotným blokem motoru a na sekce s chladiči umístěné po obou stranách. Tyto sekce od sebe byly neprodyšně odděleny. Před najetím do vody byla utěsněna pouze sekce samotného motoru a řidič rovněž vypnul větráky chladičů. Po najetí do vody došlo k zaplavení chladičů. Větráky stály, pumpa dál rozváděla chladivo k a od motoru a chlazení zajišťovala okolní voda. Doba brodění tedy nebyla časově nijak omezena, alespoň teoreticky. Obrovskou váhu mělo při rozhodování komise také kritérium rychlosti zahájení výroby. Vojsko potřebovalo nový tank co nejdříve. Pokud šlo o podvozek a trup, byly oba návrhy prakticky rovnocenné co do počtu výrobních normohodin. Pak zde ale byla bojová věž a výzbroj. Firma Mann pracovala od začátku s věží a kanónem, které již nějakou dobu vyvíjela firma Rheinmetall Borsig. Návrh firmy Daimler-Benz však z nějakého důvodu počítal s bojovou věží vlastní konstrukce. Průměr jejího prstence byl přitom o 50 mm menší, takže věž Rheinmetall prostě nebylo možné použít. Kanon instalovaný do této věže měl mít také na míru šitou masku a zástupci zbrojního úřadu se proto obávali dalších zdržení kvůli úpravám kanónu.
Návrh firmy MAN v tomto směru zkrátka sliboval dřívější zahájení výroby. Jedenáctého května 1942 vynesla výběrová komise svůj verdikt. Její členové jednomyslně vybrali tank firmy MAN. 13. května byl s výsledkem seznámen i Hitler, kterého tato volba evidentně udivila, protože osobně preferoval spíše návrh firmy Daimler-Benz. Hitler si prý prostudoval závěry komise a následujícího dne, tedy 14. května 1942, i on vyjádřil svůj souhlas. Doplnil však ještě jednu podmínku. Chtěl, aby byl čelní pancíř korby posílen ze stávajících 60 mm na 80 mm. Konstruktéři museli mít z takového požadavku, v době, kdy již byla hotová technická dokumentace, jistě velkou radost. Firma Daimler-Benz dostala rozkaz zastavit další vývojové práce na svém stroji. Měla však dokončit dva rozpracované prototypy. Zároveň se měl Daimler-Benz začít urychleně připravovat na zahájení sériové výroby tanku Panther dle vítězného návrhu svého konkurenta. Firma MAN měla zahájit výrobu nového tanku jako první a začít dodávat ještě v listopadu 1942. Daimler-Benz měl dodat první sériový tank v prosinci. Od ledna 1943 se pak měly do výroby zapojit také firmy Henschel a MNH, Maschinenfabrik Niedersachsen-Hannover. Vojáci na východní frontě čekali na nový tank jako na smilování a armáda proto na výrobu hodně spěchala. První dva skutečné prototypy VK-3002M byly postaveny zřejmě v září 1942. Tyto stroje dostaly čísla podvozků V1 a V2. V rovná se Versuchs, tedy pokusný nebo zkušební. Dodávka bojových věží od firmy Rheinmetall Borsig se však zpožďovala, takže tyto první dva prototypy byly namísto věží osazeny pouze testovacím závažím. První bojová věž, včetně kanónu, byla dodána až v prosinci 1942 a byla ihned instalována na prototyp číslo V2. Tato věž však ještě zcela neodpovídala pozdějšímu sériovému provedení. Věž byla v zadní části podstatně užší a tubus velitelské věžičky díky tomu vystupoval z levé boční stěny. Kanon, instalovaný v první věži, byl osazen jednokomorovou ústěvou brzdou kulovitého provedení. Po rychlém otestování prototypů bylo rozhodnuto o několika úpravách na trupu i věži a sériová výroba mohla být konečně zahájena. První sériový tank Panther vyjel z továrny MAN dne 11. ledna 1943, tedy s dvouměsíčním zpožděním oproti původnímu armádnímu požadavku, ovšem pouhý měsíc po stavbě prvního kompletního prototypu. Do konce měsíce postavil MAN celkem 4 tanky. První dva byly ihned předány 51. tankovému pluku v Grafenwehru, aby zde byl zahájen výcvik posádek. Zbylé dva tanky byly podrobeny důkladnému testování. Na jedné straně se tedy již rozbíhala sériová výroba a výcvik posádek, na straně druhé teprve probíhaly testy. To dokazuje, pod jakým obrovským časovým tlakem Němci byli. V únoru 1943 začaly Panthery výjíždět také z továren Daimler-Benz a MNH a v březnu se přidal i čtvrtý výrobce, firma Henschel. Nový tank dostal oficiální označení Panzerkampfwagen Panther aus V.D., aus jako Ausführung, tedy verze, a výzbrojní kód SDKFZ-171. Proč bylo pro označení verze zvoleno právě písmeno D, není dodnes jasné. Tank Panther měl pojezdová kola na 8 osách. Každé kolo bylo tvořeno dvěma disky. Díky různému uspořádání disků na sudých a lichých osách se kola navzájem částečně překrývala. Zcela vpředu bylo ozubené hnací kolo, vzadu pak kolo napínací. Těsně za hnacím kolem byla jedna drobná vratná kladka, která pomáhala zvedat horní část pásu před najetím na zuby hnacího kola. Stejně jako u prototypu byla pojezdová kola odpružena pomocí dvojitých torzních tyčí. Pojezdová kola měla průměr 860 mm a pro hladší jízdu měla po obvodu plnou gumovou obruč. Pásy byly široké 660 mm.
Nos trupu byl tvořen ostrým spojem dvou čelních desek. Ta spodní byla silná 60 mm. Horní deska tvořila čelo kabiny a měla sílu 80 mm. Byla posílena z původně plánovaných 60 mm na Hitlerův rozkaz. V čelní desce kabiny byly dva otvory opatřené masivními kryty. Otvor vlevo byl průzor řidiče, otvor vpravo byla střílna pro kulomet. Řidičův průzor byl vyplněn blokem neprůstřelného skla o síle 90 mm. Při pohybu v nebezpečné oblasti řidič čelní průzor uzavřel pancéřovým krytem a z vozu vyhlížel pomocí dvojice periskopů ve stropě nad svým stanovištěm. Také radista, který seděl napravo od řidiče, měl k dispozici dva pozorovací periskopy. Sériová bojová věž byla v zadní části výrazně širší než věž použitá u prvního prototypu. Velitelská věžička umístěná v levé zadní části stropu věže proto již nezasahovala do boční stěny. Čelo věže tvořila masivní odlévaná maska kanónu o síle plných 100 mm. Vedle velitelské věžičky byl ve stropu věže již pouze ventilátor, který odváděl spaliny vzniklé při výstřelu z kanónu. V bočních stěnách věže byly malé uzavíratelné střílny, sloužící pro palbu z ručních zbraní posádky při improvizované obraně proti nepřátelské pěchotě. V levé boční stěně byl pak ještě komunikační otvor, kterým mohl velitel tanku mluvit s někým, kdo se postavil vedle tanku, například s velitelem vlastní doprovodné pěchoty, nebo si tudy předávat dokumenty, psané zprávy, mapy a podobně. Ve věži byla umístěna hlavní výzbroj tanku, kanón 7,5 cm KVK-42L/70. Kanón byl zaměřován binokulárním zaměřovačem TZF-12, pro který byly v čelní masce vyvrtány dva drobné otvory. Horizontální pohyb kanónu zajišťovalo otáčení věže, které bylo možné v plném rozsahu 360 stupňů. Vertikálně se mohl kanon pohybovat v rozmezí od minus 8 do plus 20 stupňů. Někdy bývá uváděno od minus 8 do plus 18. Jak napovídá označení kanónu, byla délka jeho hlavně 70 násobků jeho ráže, tedy 525 cm. S ústěvou brzdou to bylo 553,5 cm. Kanón včetně podstavce vážil 2650 kg. Maximální dostřel zbraně se pohyboval okolo 10 km, účinný dostřel byl však samozřejmě mnohem menší. Pro kanón byly používány tři druhy střeliva, protipěchotní SPRGR-42 a dva typy protitankových střel PZGR-39/42 a PZGR-40/42. Panzergranáte 39/42 byl klasický průbojný granát s malou výbušnou náloží, která explodovala po proniknutí granátu pancířem uvnitř nepřátelského tanku. Hmotnost projektilu byla 6,8 kg a jeho ústěvá rychlost se pohybovala okolo 925 až 935 metrů za sekundu. Na vzdálenost 1 km dokázal tento granát probít skloněný homogenní pancíř o síle cca 111 mm. Panzergranát 40/42 byla střela s průbojným jádrem z karbidu wolframu. Střela vážila 4,75 kg a opouštěla ústí hlavně rychlostí okolo 1120 m za sekundu. Z 1 km si tento projektil poradil se skloněným pancířem silným až 149 mm. V souvislosti s těmito čísly je nutno podotknout, že v literatuře lze narazit na mnoho různých údajů, často dosti odlišných. Kvůli ohromné energii vznikající při výstřelu měly posádky zakázáno používat kanon bez ústňové brzdy nebo pokud byla brzda poškozena, protože brzdovratné zařízení by pak sílu výstřelu nemuselo zvládnout. Zásoba munice na palubě tanku Panther čítala 79 kusů. Doplňkovou výzbroj tanku tvořily dva kulomety MG-34. První z nich byl instalován ve věži, napravo od kanónu. V čelní masce věže byl pro tento kulomet vyřezán pouze drobný kruhový otvor. Druhý kulomet měl u sebe radista, sedící v pravé části trupu. Palbu z něj vedl skrz uzavíratelnou střílnu v čelním pancíři kabiny. Pro kulomety se nakládalo celkem 5100 kusů střeliva. Na hranách čelní stěny věže byly u části tanků umístěny trojhlavňové vrhače zadýmovacích granátů.
Posádku tanku Panther tvořilo 5 vojáků. Řidič a radista, který zároveň obsluhoval trupový kulomet, seděli vedle sebe v přední části trupu. Každý z nich měl přímo nad hlavou svůj vlastní nástupní průles. Zbylí 3 muži měli své stanoviště v bojové věži. Po levé straně kanónu seděl střelec. Za ním na vyvýšeném místě seděl velitel, který skrz průzoru po obvodu své věžičky kontroloval celý prostor okolo tanku a vyhledával cíle střelby. Napravo od kanónu pak seděl nabíječ. K nástupu a výstupu sloužily těmto vojákům 2 průlezy. První byl ve stropě velitelské věžičky, druhý byl v zadní stěně věže. Zadní otvor sloužil také k nakládání munice. Komunikační vybavení tanku tvořily radiostanice FU-5 a FU-2, jejichž obsluhu zajišťoval, jak jinak, radista sedící napravo v přední části trupu. V zádi trupu se nacházela motorová sekce. V její střední části byl samotný motor. Podle některých autorů byly do tanků Panther verze AUVS-D od samého počátku výroby montovány motory Maybach HL-230. Podle jiných však bylo prvních 250 tanků vybaveno slabším motorem Maybach HL-210 a typ HL-230 začal být montován až od května 1943. Ať tak či tak, za standardní pohonou jednotku lze označit benzínový 12-válec HL-230P30. Motor měl obsah 23 litrů a dával nejvyšší výkon 700 koní při 3000 otáčkách za minutu. Po stranách motoru byly umístěny chladiče a jejich větráky. Zásoba benzínu byla 730 litrů. Palivo bylo uloženo v celkem 5 vzájemně propojených nádržích. Plné nádrže stačily na ujetí nějakých 250 až 270 km po silnici a cca 100 km v terénu. Převodovka byla uložena v přední části kabiny, mezi řidičem a radistou a s motorem byla spojena hřídelí. Převodovka byla typu Cánrád Fabrik AK7200 se 7 stupni pro jízdu vpřed a jedním reverzním. Panther AUVS-D vážil 44,8 tuny a dosahoval maximální rychlosti 55 km za hodinu při jízdě po silnici a 30 km za hodinu v terénu. Velmi zajímavým prvkem byl automatický hasící systém motorového prostoru. Něco takového bylo u německého tanku použito vůbec poprvé. Uvnitř kabiny posádky byly uloženy 2 hasicí přístroje, napojené na potrubí vedoucí do motorové sekce. Celkem byly instalovány 3 hasicí trysky, které mířily na startér, palivovou pumpu a karburátor. Hašení se spouštělo samočinně, když čidla v motorovém prostoru zaznamenala teplotu nad 160 stupňů Celsia. Další prvek, který stojí za zmínku, jsou schránky na osobní věci. Zatímco většina německých tanků měla schránku na osobní věci zavěšenou na zadní stěně věže, tank Panther měl 2 menší schránky na zadní stěně trupu. Jak již bylo řečeno výše, první 4 sériové tanky Panther byly postaveny v lednu 1943 a ihned předány z části k výcviku posádek a z části k testování. Jejich zkoušky však odhalily tolik nedostatků, že o akceptaci tanků ze strany armády nemohlo být ani řeči. Mimo jiné se například ukázalo, že když Panther nestojí na rovině, ale třeba ve svahu, nefunguje mechanismus otáčení věže. I přes takto závažné problémy běžela sériová výroba dál a dokonce nabírala na obrátkách. Nově vyrobené tanky však v podstatě ihned mířily do opraven, kde byly odstraňovány jejich vrozené vady. Tak se mohlo stát, že na konci dubna 1943 bylo vyrobeno již 237 tanků Panther, ale ani jeden nebyl ještě převzat armádou jako plně funkční. První tanky byly akceptovány až v květnu, kdy se podařilo odstranit největší problémy. Heinz Guderian, který se o nový tank přirozeně velmi zajímal, však ještě v červnu 1943 stále označoval tank za nedotažený a nevhodný k ostrému bojovému nasazení. Nebylo mu však dopřáno sluchu. Nasazení tanků Panther do operace Citadel v červenci 1943 však ukázalo, že Guderian měl pravdu.
Výroba tanku Panther verze D probíhala od ledna do srpna 1943 a celkem jich bylo postaveno 850 kusů. V průběhu výroby bylo zavedeno několik spíše drobných úprav, když nepočítáme odstraňování úvodních konstrukčních nedostatků. Podle některých historiků došlo v květnu 1943 k výměně motoru. HL-210 byl nahrazen HL-230. Od června 1943 přestaly být instalovány vrhače zadýmovacích granátů na boky věže, protože se ukázalo, že jsou příliš zranitelné. Stačil zásah z pušky a došlo k iniciaci a dým pak v podstatě oslepoval posádku tanku. Od dubna 1943 začal být na boky tanků instalován nízký představný pancíř, nazývaný často šircem, tedy zástěry. Tento pancíř chránil boční stěnu trupu nad pásy, která byla kolmá a silná pouze 40 mm. Představný pancíř tvořily desky o síle pouhých 5 mm, které samozřejmě nemohly zastavit střelu větší ráže, v celku obstojně však pomáhaly hlavnímu pancíři odolat blízké palbě sovětských protitankových pušek. Od června 1943 začal být nad dvojicí otvorů pro zaměřovač kanónu v čelní masce věže navařován proužek kovu, který měl odvádět dešťovou vodu mimo optiku. Podobný proužek byl navařován také nad pistolové střílny a otvor pro komunikaci v bočních stěnách věže a rovněž nad nástupní průlez v zadní stěně věže. V červenci 1943 byl zrušen komunikační otvor na levém boku věže, u pozdějších tanků zde prostě již nebyl. V létě 1943 začal být na velitelskou věžičku montován okruh pro uchycení kulometu, který umožňoval palbu proti nalétávajícím nepřátelským letounům. Od srpna 1943 začaly být tanky opatřovány nátěrem antimagnetické pasty Cimerit, která zabraňovala přichycení magnetických náloží. Zřejmě na samém sklonku výroby tanku Panther verze Ausf D došlo k zavedení nového typu velitelské věžičky. Byla odlévaná a výrazně odolnější než předešlé verze. Velitel z ní nevyhlížel napřímo skrz průzory chráněné neprůstřelným sklem, ale skrze periskopy, což bylo pro něj podstatně bezpečnější. Těchto periskopů bylo po obvodu věžičky celkem 7. Výroba tanků Panther Ausf D probíhala od ledna do srpna 1943 a pravděpodobně jich bylo celkem postaveno 842 kusů. V září 1943 přišla do výroby nová verze tanku Panther, nesoucí označení Ausf A. Proč se Němci vrátili v abecedě od písmena D k A, jsem se nikde nedočetl. V literatuře panují značné rozpory ohledně toho, jaké změny vlastně nový Panther přinesl a co je spolehlivým odlišovacím znakem prvních tanků nové verze A a pozdních strojů předešlé verze D. Nejčastěji bývá uváděno, že hlavní novinkou, kterou Panther Ausf A přinesl hned od počátku, byla upravená bojová věž. Ta měla nový způsob vzájemného zaklesnutí čelních a bočních stěn a nové gumové těsnění pod maskou kanónu i okolo prstence. Věž dále dostala nový mechanismus otáčení, který byl vícerychlostní, takže střelec dokázal rychleji navést kanón na cíl. Kanón rovněž dostal zjednodušený náměrový mechanismus, který ovšem přinesl omezení jeho vertikálního pohybu na rozsah od minus 8 do plus 18 stupňů. Odlévaná velitelská věžička se 7 pozorovacími periskopy, zavedená již u posledních tanků Panther Ausf D, se u nového Pantheru Ausf A stala standardem. Další novinky byly pak na tancích verze A zavedeny v průběhu sériové výroby. Od listopadu nebo prosince 1943 se na střeše věže objevil napevno umístěný periskop pro nabíječe. Zhruba ve stejné době dostal tank také nové střeliště trupového kulometu. Namísto původního uzavíratelného otvoru bylo v čelním pancíři moderní kulovité střeliště se zabudovaným optickým zaměřovačem. Obsluhu trupového kulometu měl na starosti radista a protože nyní před tank vyhlížel skrz zaměřovač zabudovaný ve střelišti, mohl být zrušen původní přímo hledící periskop nad jeho stanovištěm.
Ve střeše trupu tedy zůstal pouze radistův druhý pozorovací periskop natočený mírně vpravo. Později v průběhu výroby došlo rovněž k zavedení nového zaměřovače pro kanon, a to konkrétně typu TZF-12A. Tento zaměřovač byl pouze monokulární pro jedno oko a v masce kanónu byl tedy pro něj vrtán již pouze jediný drobný otvor. U Ausf.D to musely být dva otvory vedle sebe. Střílny pro osobní zbraně posádky v bočních stěnách věže byly zrušeny. V průběhu výroby se v zadní části stropu bojové věže objevil nový vrhač granátů a dýmovnic. Samotné odpalovací zařízení bylo umístěno uvnitř věže, pod jejím stropem, a hlaveň ústila na střeše vedle velitelské věžičky. Toto zařízení mělo oficiální název Nahverteidigungswaffe, tedy doslova zbraň pro blízkou obranu. Mimo kouřových granátů z ní bylo možno odpalovat také protipěchotní šrapnely a dokonce bylo možno skrz hlaveň střílet ze signální pistole. Poslední úpravou, kterou zmíníme, bylo vytápění kabiny zavedené v lednu 1944. Vytápění probíhalo za pomoci horkého vzduchu, přiváděného do kabiny z prostoru chladiče nalevo od motoru. Změna proudění vzduchu se však projevila poklesem účinnosti chladiče a proto prý začalo častěji docházet k přehrátí výfukového potrubí na levé straně motoru. Jako řešení byly po obou stranách levého výfuku umístěny další trubice, které jej pomáhaly ochlazovat. Těmito trubicemi tedy neodcházely výfukové spaliny, naopak jimi proudil vzduch, který výfukové potrubí ochlazoval. Třetí verze tanku Panther. Celková hmotnost, síla pancéřování, pohonná jednotka, převodovka, výzbroj, složení posádky, zásoba paliva i munice, to vše zůstalo stejné jako u předešlé verze. Tank Panther Ausf.A byl ve výrobě od září 1943 do března 1944 a celkem jich bylo postaveno 2200 kusů. V březnu 1944 přišla do výroby třetí verze tanku Panther, tentokrát s označením Ausf.G. Ani tentokrát se tedy Němci nedrželi abecedního pořádku. Již v průběhu roku 1943 řešili armádní specialisté, jak bude vypadat budoucí nástupce tanku Panther, označovaný jako Panther Římská 2. Přitom dali dohromady seznam různých vylepšení a zjednodušení, která by měl budoucí tank mít. Z toho, jak se válka vyvíjela, bylo však brzy jasné, že projekt Panther 2 se realizace jen tak nedočká a přednost dostala maximalizace výroby existujících sériových tanků Panther. Alespoň část sezbíraných zlepšováků však měla být využita, a to právě u třetí výrobní verze Panther Ausf.G. Z čelního pancíře kabiny zmizel uzavíratelný průzor řidiče i oba původní střešní periskopy. Výhled řidiči nově zajišťoval jediný střešní periskop umístěný na samé hraně střechy a čelní stěny kabiny. Nový periskop byl otočný a zasouvací. Nového provedení byla také stropní deska nad stanovišti řidiče a radisty, včetně nástupních průlezů a jejich poklopů. Největším konstrukčním zásahem bylo zesílení a změna tvaru bočních stěn trupu. Jejich pancíř byl posílen z původních 40 na 50 mm. Na druhou stranu došlo zase ke stenčení pancíře na dně podvozkové vany a zřejmě i na spodní stěně čela trupu. Z pohledu hmotnosti se tyto úpravy pancéřování v podstatě navzájem vyrušily, takže došlo pouze k minimálnímu nárůstu celkové hmotnosti tanku. Boční stěny kabiny však doznaly i dalších změn. Úhel jejich sklonu se zvýšil z původních 50 na 61 stupňů. Spodní hrana boční stěny již neměla v zadní části schodek jako u starších verzí, ale byla rovná a plynule klesala od přídě k zádi, čímž lépe kopírovala horní část pásu. Odkrytý a slaběji pancéřovaný prostor nad pásy se tak zmenšil. Zásoba munice pro kanón vzrostla ze 79 na 82 kusů. Další modifikace byly pak zavedeny v průběhu výroby. Z těch menších zmiňme například nové tlumiče plamenů na koncích výfukových trubic nebo přemístění válcové schránky na soupravu pro čištění kanónu z levého boku na zadní hranu trupu. Výrazně viditelnější změnou bylo zavedení nové masky kanónu. Její spodní část již nebyla zaoblená jako doposud, ale naopak dostala vystouplou spodní hranu. Důvod byl prostý.
Původní zaoblená maska měla při zásahu do spodní části tendenci odrazit nepřátelskou střelu dolů, tedy proti stropu kabiny pod sebou, který byl silný pouhých 16 mm. Stávalo se tak, že odražená střela prorazila strop a vnikla do kabiny zhora. A právě tomu měla zabránit nová maska s hranatou spodní částí. Surovinová krize Německa zasáhla i výrobu tanků Panther. Jedním z nedostatkových materiálů se stala i guma, takže tanky Panther aus G pozdního data výroby dostaly v rámci úsporných opatření nová pojezdová kola. Ta byla celoocelové konstrukce bez gumové bandáže po obvodu. Bez tlumících gum na pojezdových kolech byla jízda jistě o něco méně pohodlná pro posádku a vznikalo zřejmě více hluku. Celkově se však jízdní vlastnosti nijak dramaticky nezhoršily, maximální rychlost zůstala stejná. Celoocelová kola prý více namáhala pásy a uvažovalo se proto o vývoji nových odolnějších pásů, zřejmě k tomu ale nedošlo. Soudě podle vzácnosti fotografií byla pojezdovými koly bez tlumících gum vybavena pouze velmi malá část tanků. Ačkoliv měl být později nahrazen další verzí, Panther aus G nakonec zůstal v sériové výrobě až do jejího nedobrovolného a definitivního ukončení v dubnu 1945. S celkovým výrobním skóre 2953 se aus G stala nejpočetnější verzí tanku Panther. Již od roku 1936 experimentovala firma AEG na popud německé armády s přístroji pro noční vidění na bázi infračerveného světla. V roce 1942 se AEG mohla pochlubit plně funkčním infrazaměřovačem pro vlečný protitankový kanon PAK-40. Armádní testy nového zlepšováku dopadly poměrně dobře. A tak se pozornost vojáků přesunula k nočním zaměřovačům pro tanky, jmenovitě pro nejnovější německý tank Panther. Zabudování nočního vidění přímo do zaměřovače kanónu však nebylo proveditelné. Namísto toho byl tedy vyroben noktovizor určený pro velitele tanku, který se upevňoval na oběžný okruh okolo velitelské věžičky. Při jeho použití musel tedy velitel vysunout hlavu ven a byl tak vystaven nebezpečí. To bylo bohužel riziko, které musel akceptovat. Zařízení dostalo název FG-1250 Sperber, tedy krahujec. Jednalo se o aktivní systém, tedy systém vyžadující aktivní osvětlení cíle neviditelným infračerveným světlem. Komplet tedy sestával z ozařovače, který vrhal světlo, a zaměřovače, který převáděl odražené infračervené světlo zpět na viditelné. Řidič ani střelec žádné vlastní infravybavení neměli. Řidič tedy jel vlastně naprosto poslepu, pouze na základě slovních pokynů velitele. Pokud jde o střelce, velitelův zaměřovač byl mechanicky propojen s indikátorem odměru a náměru pro kanon. Čili když dostal velitel cíl střelby do svého hledáčku, střelec dokázal podle indikátoru nastavit kanon a pak, vlastně naprosto poslepu, vypálil někam do tmy. Na velitelské věžičce však mohla být použita pouze malá ozařovací lampa o průměru 20 cm a výkonu 20 W, která měla samozřejmě omezený dosah. Pro navádění řidiče bylo prý bezpečně vidět na vzdálenost cca 100 metrů, takže tank musel jet relativně pomalu, aby velitel stíhal sledovat terén, předávat pokyny a řidič na ně stačil včas reagovat. Pokud jde o střelbu, rozeznat a zaměřit cíl prý bylo s obtížemi možné na vzdálenost až 400 metrů. Němci si však uvědomovali, že pro plné využití výhod nočního vidění potřebují mnohem větší osvícení bojiště, co do šíře pokrytí i vzdálenosti. Proto měl každou četu nočních panterů doprovázet jeden polopásový SDKFZ 251/20, zvaný též UHU, tedy vír, vybavený infračerveným světlometem o průměru 60 cm a výkonu 200 W. Dosah tohoto zářiče byl úctyhodných 1,5 kilometru. V doprovodu SDKFZ 251/20 prý Panther dokázal v celku spolehlivě zasahovat cíle vzdálené cca 700 metrů. Díky lepšímu osvětlení terénu si také řidič mohl dovolit jet vyšší rychlostí, prý až 40 km za hodinu.
Do sestavy nočních bojovníků patřila ještě jedna subverze polopásu SDKFZ 251/20 s bojovým jménem Falke, tedy Sokol. Šlo o klasický polopásový transportér pro přepravu pěchoty, uspůsobený ovšem pro noční provoz. Střešní kulomet byl vybaven vlastním infrazaměřovačem a vojáci na palubě měli být vyzbrojeni útočnými puškami Sturmgewehr 44 s kompletem Vampír, což byla sestava přenosného infrazářiče a zaměřovače montovaná přímo na pušku. Němci se tak mohli pochlubit propracovanou taktikou využití noktovizorů, která zahrnovala tanky, pěchotu a osvětlovací podporu. Ke konci války se sice podařilo rozjet sériovou výrobu zařízení Sperber, takže jich bylo k dispozici zřejmě až 1000 kusů. K frontovým jednotkám se však v posledních měsících bojů dostalo pouze velmi omezené množství panterů vybavených touto technologií. I když se jednalo o velmi pokrokový prvek, na průběh bojů již v roce 1945 nemohl mít prakticky žádný vliv. Na jaře roku 1944 byly zahájeny práce na čtvrté výrobní verzi tanku Panther, která měla nést označení Ausf F. Podvozek ani trup se neměly nijak významně měnit. Hlavním zlepšením měla být zcela přepracovaná bojová věž a nová verze kanónu. Na vývoji nové věže pracovala firma Daimler-Benz, zatímco úpravy kanónu dostala na starost plzeňská Škoda, Skodawerke Pilsen. Pancéřování nové věže mělo být odolnější, ovšem bez nárůstu hmotnosti. Věž měla mít co nejmenší čelní plochu, aby byla co nejmenším terčem pro nepřátelské střely. Maska kanónu již nesměla mít tvar, u kterého hrozilo odražení dopadající střely dolů proti střeše trupu. Koaxiální kulomet měl být typu MG42. Očekáváno bylo zjednodušení a zlevnění výroby ve srovnání se stávající sériovou věží. Pokud jde o kanon, armáda žádala schopnost ničit nepřátelské tanky na vzdálenost 3000 metrů. Konstruktéři z plzeňské Škodovky, kteří na zbrani pro nový tank pracovali, si uvědomovali, že nemají čas na vývoj žádných zásadnějších novinek, jako například zcela nového kanonu, a proto se rozhodli problém řešit tím, že existujícímu kanonu prostě sebrali úsťovou brzdu. Díky tomu byl tlak hnacích plynů v hlavní komoře využit efektivněji a střely dosahovaly vyšší úsťové rychlosti. Znamenalo to však také nárůst síly, která při výstřelu tlačila hlaveň kanónu dozadu, a to prý dosti podstatný nárůst. Technici museli proto posílit brzdovratné zařízení tak, aby větší záklus kanónu zvládlo, a zároveň jej přepracovat, aby bylo co nejužší a vešlo se s kanónem do nové bojové věže. Upravená zbraň dostala označení 7,5 cm KVK44/1. Ráže zůstala stejná jako u původní zbraně, tedy 75 mm, délka hlavně stejně tak, tedy 70 násobků ráže. Hmotnost zbraně činila 1920 kg. Vertikální náměr kanónu se pohyboval od minus 8 do plus 20 stupňů. Kanón dostal také novou konickou masku a nový zaměřovač. U prvního exempláře nové věže byl použit monokulární zaměřovač typu TZF-13, pro který se vrtal drobný otvor v čelní stěně. Pro sériovou věž se však počítalo s periskopickým zaměřovačem typu SZF-1, který vyčníval ze střechy věže chráněn jakousi malou pancéřovou střížkou. Byl zde však ještě jeden praktický problém. Při střelbě na vzdálenosti přes 2 km zásadně rostl význam správného odhadnutí vzdálenosti cíle a nastavení adekvátního náměru kanónu. Dalším požadavkem armády proto bylo vybavení nové věže stereoskopickým dálkoměrem. Tento optický přístroj dodala firma Carl Zeiss, která na dálkoměrech pro tanky pracovala již od roku 1942. Zjednodušeně řečeno, stereoskopický dálkoměr byl tvořen dvěma nastavitelnými optickými hranoly, uloženými na koncích dlouhé trubice. Na trubici byl okulár pro obsluhu. Pozorovatel se díval do okuláru, kde se setkávaly obrazy z obou hranolů. Pozorovatel tak nejprve viděl dva obrazy, které na sebe neseděly, obraz byl rozdvojený, a musel nastavovat hranoly tak dlouho, dokud nezískal spojitý obraz cíle. Jakmile byl pohled zaostřený, přečetl si obsluhující voják na přístroji zjištěnou vzdálenost cíle a tuto přenesl do zaměřovače kanónu.
Němci zvažovali, že vyvinou přístroj, který bude plnit zároveň funkci dálkoměru i zaměřovače. Stereoskopický dálkoměr však potřeboval dost velké přiblížení. Přístroj pro nový tank Panther měl přiblížení 15-násobné a díky tomu měl velmi malé zorné pole. A to nebylo pro zaměřovač kanónu vhodné. Proto byly použity dva oddělené přístroje, jeden čistě pro určení vzdálenosti cíle a druhý pro samotné zaměření kanónu na cíl. Trubice dálkoměru plánovaného pro tank Panther aus F byla dlouhá 132 cm. Objektivy dálkoměru byly vyvedeny do dvou kulovitých výčnělků na bocích věže. Obsluhu dálkoměru zajišťoval samozřejmě střelec. Samostatné téma představovalo také upevnění dálkoměru. Tank Panther se dokázal i v terénu pohybovat značnou rychlostí, což znamenalo silné otřesy. Pak zde byly další ohromné otřesy celého vozidla při výstřelu kanónu a dálkoměr byl samozřejmě citlivý optický přístroj. Otřesy mohly poškodit jeho vnitřní konstrukci nebo jej prostě jen posunout mimo správnou polohu a tím jej vlastně vyřadili z činnosti. Dálkoměr musel proto být uchycen nikoliv napevno, ale pomocí pružin, které otřesy absorbovaly. Přístroj firmy Zeiss vykazoval poměrně solidní přesnost. Teoretická odchylka při určení vzdálenosti na 2 km byla pouhých 10 metrů, praktická odchylka byla stále úctyhodných 30 metrů. Sériová výroba dálkoměru pro tank Panther však nebyla do konce války vůbec zahájena. Čelní stěna nové věže byla na šířku mnohem menší než dosavadní sériová věž tanku Panther. Proto se jí také dostalo označení Schmalturm, tedy doslova úzká věž. Všechny stěny nové věže měly silnější pancíř než standardní věž tanku Panther. Čelní stěna byla silná plných 120 mm, boky měly 60 mm stejně jako zadní stěna. I přesto byla Schmalturm dokonce o něco málo lehčí než starší sériové věže, a to zejména díky podstatnému zmenšení plochy čelní stěny a také masky kanónu. První exemplář nové věže byl postaven zřejmě v srpnu 1944. Z nějakého důvodu však byla první věž osazena kanónem s úsťovou brzdou. Je možné, že nový kanón KVK 44/1 ještě nebyl připraven a proto byl dočasně použit původní kanón KVK 42. V čelní stěně první Schmalturm byly ještě dva otvory, po jednom na každé straně do masky kanónu. Otvor vpravo byl střílnou pro kulomet MG-42. Otvor vlevo pak sloužil pro zaměřovač TZF-13, později nahrazen periskopem. Na střeše věže byla nová velitelská věžička. Podobně jako věžička používaná u sériových Panterů verze G, byla i tato odlévaná a opatřená sadou pozorovacích periskopů. Byla však nižší, což z ní činilo menší terč. Nová věžička měla okolo svého vrcholu prstenec, na který bylo možno uchytit buďto kulomet, nebo binokulární dělostřelecký periskop, nebo zařízení pro noční vidění, o kterém bude ještě řeč později. Ventilátor pro odvětrávání věže byl u Schmalturm umístěn skrytě u jejího prstence. 20. srpna 1944 byla první Schmalturm instalována na podvozek běžného tanku Panther verze G a předána k testům. Druhý ověřovací exemplář nové úzké věže byl postaven v lednu 1945 a opět instalován na podvozek tanku verze G za účelem testování. Druhá věž již měla periskopický zaměřovač typu SZF-1 a v její čelní stěně byl tedy již pouze jediný otvor. Střílna pro kulomet MG-42 napravo od kanonu. Pro zajímavost ještě uveďme, že firma Škoda později přišla s další modernizací kanónu pro tank Panther aus F. Zbraň byla nově vybavena poloautomatickým nabíjecím systémem. Zařízení nepotřebovalo žádný zvláštní pohon, protože využívalo pouze energii zákluzu samotného kanónu, přenášenou přes soustavu pružin a táhel. Po výstřelu hlaveň zaklouzla dozadu, nábojová komora se automaticky otevřela a prázdná nábojnice z ní vylétla ven. Nabíjecí mechanismus pak do otevřené komory vsunul nový náboj, připravený v jakémsi zásobníku. Komora se opět zavřela a brzdovratné zařízení poslalo hlaveň zpět do normální polohy. Zásobník pro nabíjecí zařízení měl ovšem kapacitu pouze 4 náboje. Nešlo tedy o systém, který by zcela nahrazoval lidského nabíječe.
Člověk-nabíječ však již pouze doplňoval zásobník nabíjecího automatu a ten pak obstaral zasouvání nábojů do kanónu. A zvládal to podstatně rychleji než lidské ruce. Teoretická rychlost střelby tak vzrostla až na neuvěřitelných 40 ran za minutu, tedy jeden výstřel každou vteřinu a půl. Zdůrazněme ale, že šlo skutečně pouze o teoretickou rychlost. V praxi samozřejmě nešlo vysypat z kanónu 40 ran za minutu, protože jeho brzdovratné zařízení by to velmi pravděpodobně nevydrželo. Přesto ale šlo bez pochyb o další prvek, který by z nového tanku Panther dělal skutečný postrach nepřátel. Jen si to představme. Střelec pomocí dálkoměru velmi přesně zjistí vzdálenost nepřátelského tanku. Pomocí spolehlivého zaměřovače nastaví kanon prakticky s jistotou zásahu na první pokus a pak během pouhých 6 vteřin zasype nepřítele 4 rychlými výstřely. Když vynecháme novou věž, měl se trup tanku verze Ausf F od starší Ausf G lišit pouze v několika málo detailech. Měl mít silnější pancéřovaný strop, nově řešené průlezy pro řidiče a radistu a původní střeliště pro kulomet MG-34 v čelní straně trupu mělo být nahrazeno střelištěm pro útočnou pušku Sturmgewehr 44. Změnit se neměly ani vnitřní agregáty jako motor či převodovka. Sériová výroba Pantheru verze Ausf F se měla rozběhnout od března 1945 a postupně růst, až by od června 1945 plně nahradil starší verzi Ausf G. Události se však, jak víme, vyvíjely jiným směrem a sériová výroba nového tanku tak nebyla nikdy zahájena. Kolik věží typu Schmalturm se Němcům do jejich kapitulace podařilo vyrobit, není známo. V poničené berlínské továrně Daimler-Benz nalezli spojenci po skončení bojů 4 téměř dokončené podvozky a trupy tanků Panther Ausf F. Čistě teoreticky je tedy možné, že několik málo tanků bylo skutečně zkompletováno, nikoli v 100%, ale do nějakého bojeschopného stavu, doslova v posledních dnech války a vysláno bojovat do ulic Berlína. Zřejmě to však nebude pravda. I kdyby byly všechny hned záhy v zuřivých bojích zničeny, jistě by se o jejich existenci našly nějaké důkazy. A to se nestalo. V období od května 1943 do února 1945 byla část tanků Panther už ve výrobě upravována pro roli velitelského vozidla, takzvaný Panzerbefehlswagen. Velitelské tanky byly stavěny na bázi všech 3 sériových verzí běžného bojového tanku, tedy Ausf D, Ausf A i Ausf G, a celkem jich vzniklo 329 exemplářů. Velitelské Pantery přitom existovaly ve 2 provedeních, které se lišily použitou kombinací radiostanic. Rozšířenější z nich nesl výzbrojní kód SDKFZ-267 a byl vybaven stanicemi FU-5 a FU-8. Druhý velitelský tank dostal kód SDKFZ-268 a radiostanice FU-5 a FU-7. SDKFZ-267 sloužil velitelům na úrovních od tankových rot do tankových pluků. Radiostanice FU-8 umožňovala vozidlu hlasovou komunikaci na vzdálenost až okolo 20 km, při vysílání v Morzeovce byl dosah až 40 km. Méně rozšířený velitelský tank SDKFZ-268 zajišťoval spojení a koordinaci s leteckou podporou. Jeho hlavní radiostanicí byla FU-7, kterou běžně používala také Luftwaffe. FU-7 měla dosah okolo 50 km při hlasové komunikaci a až 70 km v Morzeovce. Výkonné radiostanice a jejich příslušenství, jako například elektrogenerátor, zabíraly nemalou část vnitřního prostoru a muselo proto dojít k jistým úpravám. U velitelských tanků byl proto zrušen věžový kulomet a jeho střeliště napravo od hlavně kanónu bylo zaslepeno pancéřovou krytkou. Rovněž musela být snížena zásoba munice pro kanón, a to na 64 kusů. Běžný bojový tank Panther měl pouze jednu prutovou anténu o délce 1,4 metru, umístěnou hned za věží na levé straně motorové kapoty.
Velitelský tank měl naproti tomu celkem 3 antény. Ta z běžného tanku byla zachována, i když na mnohých fotografiích je odmontovaná. Jedna nová prutová anténa se objevila v pravém zadním rohu na střeše věže, druhá nová anténa byla na zádi motorové kapoty. Podle této zadní antény lze přitom od sebe odlišit obě podverze velitelského tanku. SDKFZ 268 měl zadní anténu pouze prutovou, zatímco u SDKFZ 267 byla použita anténa s hvězdicovým rozvětvením, takzvaná Stern Antenne D. Posádka velitelského tanku Panther byla pětičlenná. Tvořil ji velitel, komunikační důstojník, který byl zároveň střelcem z kanónu, řidič a dva radisté, z nichž jeden plnil zároveň funkci nabíječe kanónu. Beobachten rovná se pozorovat. Již v roce 1942 začala firma Rheinmetall Borsig pracovat na návrhu přestavby tanku Panther na pozorovací a zaměřovací stroj pro navádění samohybného dělostřelectva. Posláním takového vozidla bylo nalézt a určit polohu potenciálního cíle palby, následné předání zjištěných souřadnic vlastnímu dělostřelectvu a pak také korekce palby na základě přímého pozorování dopadajících granátů. Projekt dostal označení Panzerbeobachtungswagen, Beobachten rovná se pozorovat. Teprve v červenci 1943 dozrálo dílo do podoby finálních technických výkresů. Zaměřovací tank byl vybaven množstvím optických přístrojů pro vyhledávání a přesné zaměření cílů. Jednak zde byl plně otočný periskop TBF-2, Turmbeobachtungsfernrohr, který se vysouval ze střechy věže. Přímo z velitelské věžičky pak mohl být vysunut buďto tyčový periskop typu TSR-1 Turmzeror nebo nůžkový periskop SF-142 Scherenfenrohr. Možná nejzajímavějším prvkem výbavy byl však stereoskopický dálkoměr umístěný přímo ve věži tanku. Jeho trubice byla instalována na vnitřní straně čelní stěny věže. V čelní stěně byly vyvrtány dva průzory pro optiku dálkoměru. Protože byl dálkoměr umístěn na čelní stěně, nemohl zde samozřejmě být kanon. Panzerbeobachtungswagen Panther tedy nebyl kanonem vyzbrojen. Pro zmatení nepřítele však byla na čelní stěnu upevněna atrapa dělové hlavně. Nutno však poznamenat, že atrapa byla o poznání kratší než hlaveň skutečného kanónu KVK-42. Napravo od atrapy hlavně bylo střeliště pro kulomet MG-34, který měl pozorovacímu tanku zajistit obranu alespoň proti nepřátelské pěchotě. Posádku vozidla tvořilo zřejmě 5 vojáků, někdy však bývají uváděni pouze 4, a to velitel, řidič, radista a dva pozorovatelé. Radiovýbava sestávala hned ze 3 stanic typu FU-4, FU-8 a Funksprechgerät F. Někdy mezi červencem a září roku 1943 byl postaven ověřovací prototyp popsané speciální věže pro pozorovací tank a pokusně instalován na podvozek běžného Pantheru verze Ausf.D. Celý projekt byl však záhy ukončen. Vzhledem k tomu, jak se vyvíjely boje na východní frontě, si Němci prostě nemohli dovolit předělávat své nejlepší střední tanky na pouhá podpůrná vozidla pro dělostřelectvo. Obzvlášť, když roli zaměřovacích a pozorovacích strojů mohla skoro stejně dobře plnit například polopásová vozidla. Tank Panther se svými bezmála 45 tunami znamenal velký problém pro stávající vyprošťovací techniku. Běžně používané polopásové tahače na nový tank prostě nestačily, respektive k jeho vyproštění bylo třeba nasadit 2 až 3 tahače současně, což bylo organizačně dosti náročné a často zhola nemožné. Zejména první sériové Panthery trpěly celou řadou technických problémů a velmi často docházelo k jejich poruchám. Bez možnosti odtažení měly potom posádky pouze 2 možnosti. Vyhodit nepojízdný tank před jeho opuštěním do povětří a nebo riskovat, že padne do rukou nepřátel. V obou případech to však znamenalo v podstatě zbytečnou ztrátu cenného vozidla, které by jinak mohlo být poměrně snadno opraveno a vráceno do služby. V květnu 1943 proto zbrojní úřad zadal firmě MAN úkol upravit 12, podle některých autorů to bylo jen 10 tanků Panther na vyprošťovací a servisní vozidla, takzvané Berge Panther.
Úprava byla velmi jednoduchá, takže všechny objednané stroje mohly být dodány již následující měsíc, tedy v červnu 1943. V podstatě šlo o běžné tanky Panther aus V, ze kterých byla sejmuta bojová věž a otvor po ní zakryt mírně zvýšenou střížkou z dřevěných prken. Snad ještě v květnu 1943 si zbrojní úřad objednal plnohodnotný vyprošťovací tank Panther, tentokrát ovšem u firmy Henschel. Mělo jít o mnohem propracovanější vozidlo, řádně upravené a vybavené pro nový účel. Henschel měl nový stroj navrhnout a rovnou jich také vyrobit 70 kusů. Nový Berge Panther byl opět bezvěžový. Ve střeše trupu však již nezůstal kruhový otvor po původní bojové věži, ale byl zde vyřezán mnohem větší otvor obdélníkového tvaru. Otvor byl obehnán částečně sklopnými stěnami z dřevěných prken. Vnitřek trupu byl pak upraven na nákladový prostor. Odstraněn byl také pancéřový strop nad sedačkami řidiče a radisty. Místo něj dostali oba muži pouze odklápěcí střížku z nepromokavé látky. Na čelní pancíř trupu byl navařen nosník pro montáž kanónu KVK-38 ráže 20 mm, aby vozidlo nezůstalo neozbrojené. Při obsluze kanónu by střelec byl prakticky zcela nechráněný a proto měla být zbraň vybavena alespoň menším štítem. Kanón KVK-38 však nakonec na sériové stroje montován nebyl. Na strop trupu před kabinou řidiče a radisty byly po obou stranách navařeny úchyty pro kulomety. Na špici čelního pancíře trupu se objevily dvě kolmé čtvercové destičky. Na tyto destičky se upevňoval velký dřevěný hranol, který plnil funkci jakéhosi nárazníku. Berge Panther najel čelně k jinému uvízlému vozidlu a přes tento dřevěný nárazník jej tlačil nebo postrkoval. Když nebyl používán, byl onen dřevěný hranol zavěšen na levém boku prkené ohrádky nad trupem. V nákladovém prostoru uvnitř trupu byl uložen nejrůznější materiál potřebný pro vyprošťování, ale i pro polní opravy porouchaných vozidel. U části Berge Pantherů byl do trupu instalován obrovský naviják o tahu 40 tun, který dodávala firma MAN. Těchto výkonných navijáků nebylo bohužel k dispozici dost pro všechny postavené Berge Panthery. Naviják byl poháněn motorem tanku přes soustavu převodů. Ocelové lano od navijáku vedlo přes kladku umístěnou vzadu na kapotě motorového prostoru. Na zádi tanku byla obrovská sklopná radlice s ostrým hrotem, která fungovala jako zemní kotva. Zásah vyprošťovacího tanku vypadal zhruba následovně. Berge Panther nacouval k uvízlému vozidlu až na vzdálenost cca 10 metrů a spustil radlici na své zádi tak, že zůstala jen volně ležet na zemi. Posádka odvinula ocelové lano z navijáku a pevně zahákla uvíznuté vozidlo. Potom Berge Panther pomalu vyrazil vpřed. Lano z navijáku se odmotávalo a zůstávalo ležet za tankem a spuštěná kotevní radlice prostě klouzala po zemi. Když se tank dostal na vhodné místo, lano bylo pravděpodobně dlouhé 150 metrů, zastavil, zabrzdil oba pásy a spustil naviják. Pokud bylo břemeno tak těžké, že zabrzděný vyprošťovák přece jen trochu couval, ostrý hrot zadní kotvy se začal zarývat do země, dokud couvání vozidla neustalo. Když bylo uvízlé vozidlo přivlečeno až k Berge Pantheru, byl naviják zastaven a celý postup se opakoval klidně i několikrát, až bylo uvízlé vozidlo vyproštěno na silnici nebo mírný terén. Tam bylo pak zapřeženo za samotný vyprošťovací tank, většinou pomocí tažných ocelových tyčí, a Berge Panther ho již vlastní silou odtáhl k nejbližší polní dílně. Jak již bylo řečeno, naviják měl tah 40 tun. Tažné lano však bylo možno zapojit přes kladku tak, že se volný konec lana uchytil k oku na kotvící radlici. Samotné břemeno se zaháklo na druhé lano a obě lana se provlekla kladkou. Při tomto zapojení vzrostl efektivní tah navijáku na dvojnásobek, tedy plných 80 tun. Takto mohl Berge Panther vyprošťovat i nejtěžší techniku, jako například tanky Tiger II nebo stíhače tanků Ferdinand. Pokud ani takováto síla nestačila, například velmi těžké břemeno uvízlé hluboko v bahně, zbývala jediná možnost – spojit síly dvou vyprošťovacích tanků. Aby nedošlo k přetížení a prasknutí ocelových lan, byl Berge Panther vybaven tahovým siloměrem.
Dalším užitečným zařízením ve výbavě Bergepanteru byl skládací trubkový jeřáb o nosnosti 2 tuny, který bylo možno sestavit na jednom nebo na druhém boku trupu a použít například k manipulaci s náhradními díly při polních opravách. První prototyp popsaného Bergepanteru dodala firma Henschel v září 1943. Tento prototyp byl zřejmě prvním a posledním kusem, který byl opravdu vyzbrojen kanónem KVK-38, včetně štítu. Následně Henschel dodal také zbývajících 69 objednaných vozidel. Výroba Bergepanteru pokračovala i v letech 1944 a 45, a to ve firmách Daimler-Benz a Demag. Vyprošťovací tank byl stavěn na všech třech verzích Panteru, Ausf. D, A i G, a dostal svůj vlastní výzbrojní kód SDKFZ-179. Pokud jde o celkový počet vyrobených vyprošťovacích vozidel, lze narazit na čísla 278, 297 nebo dokonce 319 kusů. Dalších 61 Bergepanterů pak prý vzniklo v dílnách firmy Seibert Stahlbau, která pro tento účel upravovala starší tanky poškozené v boji. Velmi zajímavé bylo také použití věží tanku Panther pro stavbu statických opevnění. Celkem byly navrženy 3 různé varianty usazení takovýchto bojových věží, ovšem pouze 2 z nich se dočkaly realizace. Ve všech případech měla být věž umístěna nad bunkr pro posádku, který by byl celý zakopaný do země. Rozdíl však byl v provedení tohoto bunkru. První varianta, známá jako Panzerturm 1, Stahl unter Zatzt, počítala s bunkrem s kovovými stěnami. U druhé varianty, která měla být ze všech nejlevnější, měl mít bunkr stěny z dřevěných kulatin. Tato verze však nebyla nikdy realizována, pravděpodobně proto, že takový bunkr by těžce snášel velkou zátěž vznikající při střelbě. Třetí varianta, označovaná jako Panzerturm 3, Betonsockel, počítala s železobetonovým bunkrem pro posádku. Bunkr s věží měl fungovat jako malá, trvale obydlená pevnůstka. Přímo pod věží byl bojový prostor se zásobou munice. Věž zde byla instalována včetně svého koše a podlahy. Pod bojovým prostorem byla obytná sekce a v ní 3 sklopná lůžka, malá kamínka a někdy prý dokonce také benzínový elektrogenerátor. Záchod nebývá uváděn, takže ten uvnitř asi nebyl. Toto všechno bylo zakopáno v zemi a tedy skryto před nepřítelem. Na povrch vystupovala pouze samotná věž. Posádka byla zřejmě tříčlenná a do pevnůstky se dostávala buď přímo skrz poklopy věže nebo vchodem vykopaným vedle bunkru. Pro stavbu takovýchto pevnůstek byly využívány částečně běžné bojové věže ze sériových tanků, jejichž jiné části byly nenávratně poškozeny v boji. Vedle toho ale existovala i věž speciálně upravená pro tento účel. Jejich dodavatelem byla firma Demag. Upravené věže dostaly nový střešní pancíř o síle 40 mm, aby lépe odolávaly nepřímé palbě těžšího dělostřelectva. Další novinkou bylo nahrazení běžné tankové velitelské věžičky plochým poklopem s otočným periskopem. Pevnůstek s ocelovým bunkrem bylo postaveno a instalováno 143 kusů. Těch s betonovým základem pak 125 kusů. Celkem tedy 268 pevnůstek. Naprostá většina z nich přitom byla instalována jako součást buďto Atlantského valu podél francouzského pobřeží nebo na tzv. Siegfriedově linii, táhnoucí se okolo německé západní hranice. Část pevnůstek byla postavena také v Itálii na tzv. Gótské linii. Těmto pevnostním věžím se obecně říkalo Panther Ostwaldturm, a to i přesto, že na východní frontě jich bylo instalováno jen minimum. Ještě doplňme, že v menších počtech byly věže tanků Panther umísťovány také na ulicích měst v samotném Německu. Zde však často nešlo o standardní pevnůstky, ale o prosté zakopání celých tanků, které zůstaly z nějakého důvodu nepojízdné, například nenávratně poškozený podvozek. Pevnůstka s panterovskou věží byla rozhodně nebezpečným protivníkem. Vzhledem k tomu, že nad zemský povrch čněla pouze samotná věž, šlo o velmi nenápadný objekt, který prakticky nebylo možné spozorovat dříve, než sám vypálil první ránu. I potom, co byla pevnůstka prozrazena, představovala tak malý terč, že bylo velmi obtížné ji zasáhnout.
A i pokud se to podařilo, na probití čelního pancíře věže většina spojeneckých tanků vůbec nestačila. Proto se útočníci snažili dostat k věži z boku, kde bylo pancéřování výrazně slabší. Při prostřelení boční stěny pak prý často došlo k explozi munice uvnitř bunkru, která celou věž odtrhla a odhodila bokem. Další možností byl pak dobře provedený útok pěchoty nebo ženistů. Velmi kuriozní úpravy se dočkalo 5 tanků Panther Ausf G, nasazených v prosinci 1944 do operace s krycím názvem Greif. Byla to součást velké ardenské ofenzívy proti spojencům, operace Wacht am Rhein. Vybraní anglicky hovořící vojáci měli být přestrojeni do amerických uniform, vybaveni ukořistěnými americkými zbraněmi a vozidly a vysláni za nepřátelské linie, aby zde prováděli různou diverzní činnost. Operace Greif. Velení operace Greif bylo svěřeno Obersturmbannführerovi SS Otto Skorzenymu. Skorzeny měl na přípravu akce pouze 5 nebo 6 týdnů. Pro provedení operace byla vytvořena speciální jednotka s názvem Panzerbrigade 150. Skorzeny pro ní požadoval 3300 mužů, 15 amerických tanků, 20 obrněných vozidel a množství další techniky, včetně stovky jeepů. Jeho požadavkům však nebylo ani zdaleka vyhověno. Němci měli pro tuto akci k dispozici pouze 2 provozuschopné americké tanky typu Sherman. Proto bylo rozhodnuto, že budou nasazeny alespoň vlastní tanky Panther, velmi přibližně upravené do podoby amerických stíhačů tanků M10 Wolverine. Na Panthery byly navařeny plechy pozměňující tvar věže i trupu. Tanky dostaly olivově zelené americké maskovací zbarvení i výsostné znaky. V literatuře bývají tyto pozměněné tanky často označeny jako Ersatz M10 neboli náhražka M10. Zda to bylo opravdu jejich označení, není jisté. Záměna upraveného Pantheru za skutečný M10 hrozila maximálně při pohledu z velké dálky. Německý stroj byl celkově větší než americký originál a podobal se mu opravdu pouze základními tvary. Operace Greif byla prozrazena velmi záhy po svém startu. Upravené Panthery se zapojily do útoku na město Malmedy 21. prosince 1944. Během několika pokusů o obsazení jednoho ze zdejších mostů a pak i během amerického leteckého protiútoku bylo všech 5 tanků ztraceno. Když Adolf Hitler 14. května 1942 schvaloval zahájení výroby tanků Panther, nařídil, aby byl čelní pancíř jeho trupu zesílen z původních 60 na 80 mm, což se také stalo. Velmi záhy však začal pochybovat o tom, že to bude stačit a žádal o další zesílení pancíře až na 100 mm. Konstruktéři však museli tento požadavek odmítnout, protože by již šlo o přílišný zásah do konstrukce vozidla s velkým dopadem na rozložení hmotnosti, zatížení podvozku a tak dále. Hitler však trval na tom, že 100 mm pancíř prostě bude v blízké budoucnosti nezbytný a pokud jej nemůže mít stávající Panther, je nutné, aby jej měl alespoň jeho budoucí nástupce. A tak vznikl projekt druhé generace tanku, označovaný prostě Panther Římská 2. Vývoj druhé generace tanku dostala opět na starosti firma MAN. V lednu 1943 vznikly první návrhy. Jediným rozdílem proti existujícímu Pantheru mělo být právě silnější pancéřování, a to na čelních a bočních stranách trupu i věže. Pohonná jednotka, převodovka, kanón, to vše mělo zůstat stejné. Konstruktéři očekávali nárůst hmotnosti o cca 7 tun. V únoru 1943 však přišlo rozhodnutí o zásadním přepracování projektu Panther 2. Nový tank neměl být jen silnější pancéřovanou verzí prvního Pantheru, měl být postaven tak, aby měl co nejvíce komponent shodných s právě vyvíjeným tankem Tiger 2, neboli Königstiger. Cílem bylo zefektivnění a zlevnění výroby a následného servisování obou tanků. Panther 2 měl tedy mít podvozek s celoocelovými pojezdovými koly, uspořádanými stejně jako u Königstigeru. Také systém odpružení kol pomocí torzních tyčí měl být shodný s Königstigerem. Konstruktéři se ve své práci soustředili hlavně na trup a podvozek tanku.
Pokud jde o bojovou věž, vzniklo několik variant, ovšem pouze ve formě nákresů. Očekávaná hmotnost nového tanku byla cca 53 tun. Sériová výroba měla přejít ze starého na nový Panther počínaje zářím 1943. Později byl tento termín posunut na začátek roku 1944. V lednu 1944 bylo však rozhodnuto o dalším odložení. Němci si uvědomili, že si prostě nemohou dovolit výpadek v produkci tanků, který by jistě přišel se zastavením výroby starého Pantheru a náběhem výroby nového stroje. Přednost dostala maximalizace výroby existujícího typu. Část konstrukčních zlepšováků plánovaných pro Panther 2 však byla alespoň promítnuta do sériové výroby staršího Pantheru, konkrétně jeho verze Ausf. G. Projekt druhé generace tanku Panther byl definitivně ukončen někdy na přelomu dubna a května 1944. Firma Mann však dostala povolení dokončit jeden rozpracovaný ověřovací prototyp podvozku a trupu pro nový tank. Jediný dokončený prototyp tanku Panther 2 neměl žádnou bojovou věž. Pro účely testování byl osazen pouze závažím, které simulovalo hmotnost věže. A právě v takovémto stavu padl prototyp na konci války do rukou americkým vojákům. Ti jej zajistili a spolu s další ukořistěnou technikou poslali do USA. Zde byl stroj nejprve podroben testům a poté odeslán do Aberdeenu a zde osazen věží z jiného ukořistěného tanku, běžného sériového Pantheru verze Ausf. G. Takto zkompletovaný se pak přestěhoval do vojenského muzea ve Fort Knoxu, kde se stal součástí zdejší expozice. Tanky Panther byly začleňovány do tankových divizí Panzerdivision podle existujících organizačních schémat. V roce 1943 měla standardní tanková divize jeden tankový pluk, Panzerregiment, tvořený dvěma tankovými prapory, Panzerabteilung. Po zavedení tanku Panther měl být jeden prapor pluku vyzbrojen právě těmito tanky a druhý prapor si měl ponechat starší typ Panzer IV. Prapor se dále členil na čtyři tankové roty, Panzerkompanie, a každá rota se stávala ze čtyř tankových čet, Panzerzug. Dle organizačního schématu z roku 1943 měla každá četa pět tanků. Rota měla celkem 22 tanků, 4 čety po 5 plus 2 tanky pro velitelství roty. Celý prapor měl tedy 88 tanků ve 4 tankových rotách plus dalších 5 tanků v samostatné průzkumné četě. Vedle toho mělo velení praporu ještě 3 velitelské tanky s rozšířenou komunikační výbavou. Sečteno a podtrženo disponoval tankový prapor 96 tanky Panther, včetně těch velitelských. Samozřejmě mluvíme o jednotkách na plných tabulkových stavech, což byl v praxi spíše výjimečný stav. V roce 1944 byl organizační model upraven. Počet tankových čet v jedné rotě byl snížen ze 4 na 3. Počet tanků v rotě tedy klesl z 22 na 17. 3 čety po 5 plus 2 pro velení roty. Tankový prapor měl tedy nově již pouze 76 tanků Panther. Vedle samotných tanků bylo v praporu samozřejmě množství další bojové i podpůrné techniky. Výroba tanku Panther byla zahájena v lednu 1943 a trvala až do dubna 1945. V dubnu 1945 vyjelo ze závodu Mann posledních 20 tanků. Celkem jich bylo postaveno něco okolo 6000 kusů. Bývají uváděna různá čísla od 5995 až po 6042. Do sériové výroby se zapojily firmy Mann, Daimler-Benz, MNH a Henschel. Nejvíce tanků přitom dodala společnost Mann, jen těsně následovaná Daimlerem. Panther v boji. Svoji bojovou premiéru si tank Panther odbyl v červenci 1943 v rámci operace Citadel. Do akce se zapojily dva prapory tanků Panther, Panzerabteilung 51 a 52, které ovšem byly pro tuto operaci sloučeny do tzv. Panzerbrigáde 10. V první den útoku, tedy 5. července 1943, měli Němci k dispozici 192 tanků Panther, bývá uváděno také 184. Vojáci však svá vozidla obdrželi poměrně krátce před touto operací a nebyli s nimi tedy náležitě zžiti.
První bojové nasazení nových tanků tak bylo spíše tragickou událostí. Během prvních dvou dní bojů klesl počet bojeschopných panterů na pouhých 40 strojů a po dalších třech dnech, tedy 10. července, zbývalo v poli jen 10 bojeschopných tanků. Pro objektivnost doplňme, že zdaleka nešlo jen o definitivní ztráty a podstatná část strojů byla následně opravena. Část ztrát byla bojová, vyplývající převážně z nesprávné taktiky boje, většina ale padala na vrub technickým problémům. Vojáci museli často opustit tanky s lehkými poruchami prostě proto, že neměli jak je odtáhnout k opravě. Pokud hrozilo riziko, že opuštěné stroje padnou do rukou Rusům, raději je posádky sami vyhodili do vzduchu. I přes všechna negativa ukázalo první bojové nasazení panterů také jejich hlavní a opravdu velkou devízu. Jejich kanon. Z jeho schopností byly prý posádky naprosto nadšeny. I přes velké ztráty bylo celkové skóre nových tanků v operaci Citadel nakonec kladné, protože pantery prý během této operace zničily 267 nepřátelských tanků, tedy více než kolik činily jejich vlastní ztráty. Očekáváno však od nich bylo výrazně více. Důvodem počátečních rozporuplných výkonů tanků Panther byl obrovský spěch, který doprovázel jeho vznik a zavedení do výroby a který se neblaze podepsal na kvalitě prvních sériových strojů. Množství konstrukčních nedokonalostí, které by za jiných okolností bylo odhaleno a vyřešeno ještě před zahájením produkce, se v případě tohoto tanku dostalo do sériové výroby a museli se s nimi denně potýkat vojáci v poli. V průběhu času se značnou část nedostatků podařilo odstranit nebo zmírnit a rovněž posádky a mechanici se naučili, co si tento stroj žádá a potřebuje, aby mohl ukázat své kvality. Obecně tedy lze říci, že tank Panther splnil očekávání, která do něj Němci vkládali. Panther představoval vyvážený mix odolnosti, pohyblivosti a výzbroje. Největšími kvalitami tohoto tanku byla bezesporu jeho hlavní zbraň a jeho pojezdové ústrojí. Kanon KVK-42L/70 ráže 75 mm měl extrémně plochou dráhu střel a díky tomu byl velmi přesný a účinný. Co do schopnosti probití pancíře, dosahoval tento kanón ještě lepších výsledků než legendární 88 tanku Tiger. Ve srovnání s Tigrem byl přitom Panther poměrně levný stroj. Cena jednoho tanku Panther bez výzbroje a radiovýbavy činila 117 100 říšských marek, což bylo méně než polovina ceny tanku Tiger. Podvozek s pojezdovými koly odpruženými pomocí dvojitých torzních tyčí umožňoval bezproblémový průjezd členitým terénem i při vyšších rychlostech. Jeho výroba byla samozřejmě náročnější na materiál i na práci. Například bylo třeba vrtat hodně otvorů v bočních deskách podvozkové vany a také servis byl náročnější, například vyndat a vyměnit nahusto uložené torzní tyče pokroucené výbuchem miny byl dosti nelehký úkol, ale tento podvozek prokázal své kvality. Jediným důvodem, proč neměl být stejný systém použit i u tanku Panther 2, mělo být právě zefektivnění výroby. Největšími slabinami tanku Panther byl naopak poruchový motor a zejména slabé koncové převody, tedy prvky, které přenášejí pohon z převodovky na samotná hnací kola a rovněž se podílejí na řízení. Zejména první pantery měly výrazně vyšší ztráty kvůli poruchám, než kvůli bojové aktivitě nepřítele. A právě poruchy koncových převodů zde hrály prim. Konstruktéři původně pro tank plánovali pokročilejší koncové převody planetového typu. Ty však byly výrobně dosti náročné a v rámci všeobecného tlaku na zrychlení a zlevnění výroby byl nakonec použit jiný typ převodů, který byl sice levnější, ale méně odolný. Životnost většiny mechanických součástek se prý pohybovala okolo 5000 km. U pojezdového ústrojí a pásů to však bylo pouze 2 až 3000 km a motor vydržel jen něco mezi 1000 a 1500 km provozu, u raných vozidel dokonce pouhých 700 km. Koncové převody však vypovídaly službu někdy už po pouhých 150 km. To v podstatě znamená, že koncové převody vydržely navětí jedné nádrže.
Snaha o maximalizaci produkce nových tanků navíc znamenala, že nebyl vyráběn dostatek náhradních dílů potřebných pro velmi časté opravy. Němci si byli těchto slabin tanku Panther dobře vědomi. Pokud to jen trochu šlo, cestovaly tanky i na kratší vzdálenosti nikoli po vlastní ose, ale po železnici, aby se zamezilo zbytečnému opotřebení. A znali také jeho výhody a snažili se je maximálně využít. Tankové posádky byly instruovány, aby se vyhýbali blízkému střetu s nepřítelem. Měli se snažit vést boj na větší vzdálenosti, aby zužitkovali úžasný výkon kanónu. To však vyžadovalo dobrý průzkum bojiště. Část tanků měla postupovat cca kilometr před hlavní formací panterů a lákat na sebe případnou nepřátelskou palbu. Jakmile se nepřítel ukázal, bylo úkolem panterů zlikvidovat jej přesnou palbou na větší vzdálenost. Křídla postupujících panterů měly chránit lehčí tanky Panzer IV nebo případně útočná děla. Při správném zacházení a správné taktice boje se z panteru stával opravdu nebezpečný bojový stroj. Až do konce války se posádky panterů mohly s vysokou šancí na vítězství pustit do křížku prakticky s kterýmkoliv nepřátelským tankem. Bilance vlastních ztrát a zničených nepřátel byla u tohoto tanku výrazně pozitivní. Panther bývá mnohdy označován za nejlepší tank celé druhé světové války, což je jistě velmi zjednodušené tvrzení. Mezi nejlepší však rozhodně patřil. Podvozek tanku Panther byl použit ke stavbě neméně slavného stíhače tanků Jagdpanther, vyzbrojeného kanónem ráže 88 mm. Němci pracovali také na vývoji protiletadlové verze Pantheru, která dostala označení Koelian, jeho vývoj však nebyl dokončen. Na rýsovacích prknech konstruktérů ve firmách Krupp a Rheinmetall Borsig zůstalo hned několik návrhů samohybných děl ráže 128 mm na podvozku tanku Panther. Posledně jmenovaná společnost připravila také návrh další protiletadlové verze, vyzbrojené kanónem ráže 88 mm. Žádný z těchto návrhů se však nedostal déle než k nákresům nebo nejvýše k výrobě zmenšené makety.